Čau všichni! Čau gobelo šílenci! Já jsem Galgan. Já jsem Joky. A dohromady jsme Free Time Gamers! Ano, tak o čem vlastně náš kanál bude? Takže náš kanál se bude specializovat hlavně na herní videa a let's play. A o čem ty budeš natočit? Tak já konkrétně plánuju natáčet například Need for Speed, Minecraft, GTA 3 a taky různé arkádovky a flash hry. To zní celkem slušně. Já budu točit do Minecraftu, pak bych mohl zkusit Lara Croft a ještě nějaké starší, protože mě více baví. A tohle není všechno. Kromě toho taky často budeme natáčet různé vlogy, challenge, multiplayery a občas i taky nějaký speciál. Doufám, že se budete bavit jak vy, tak i my a bude to vlastně zábava pro nás všechny zároveň. No, no a první videjka by se na našem kanálu měly objevit už zítra. Takže, čágo! Zdarec!